píseň do pokotu sníná a tam po stroju krok navrhuje. Pojď s námi dál, my čekáme, jdeme na dnes na cestu svátky. Obzoru novým žijeme rovnuje. Pojď s námi dál, a překonej sám sebe. Překonej sám sebe, najdi cíl náš. Prvomájový průvod letos v duchu Slunce, seno, jahody vyšel z Horákova krátce po 15. hodině. Takže můžete se představit, co dneska jako máte roli tady? Dneska jdu za babičku, krásnou malinkou takovou, nejsou tak rovno tak malinká, ale jdu za babičku ze filmu, který tady každý pozná a prostě děláme takovou zábavu, bavíme se podle svýho. Jak se cítíte tady v tomto převleku? No, mám pocit, že jsem se do toho dokázal dobře vzít. Vodělejte to, maminko! Běžte, žádná nová, žádná prima, nic. Maminko, honorář, za 100 000. Babička je pořád pod vlivem. Tak... Vy jste jeden z takových hlavních organizátorů této akce? Já jsem doktor Kroupa. Ano, doktor Kroupa, jak se vám v Paruce, jak se cítíte, je vám teplo? Prosím. Je vám teplo? Potíte se. Jako... Co říkáte na to, že přišlo tolik lidí? Přišli se podívat na vás? My jsme rádi a nám tady chodí pořád hodně lidí. My máme rádi tuhle hospůdku, tuhle dědinku a my se rádi bavíme. Aby pomohli staré paní? Aby! Ať je 1. máj! Můžeme slavit až do 2. máje! Na nás! Počkejte na nás! Hurá!
Stáním za našich malčíšek, slunce naběj, šťastě naběj, tak pavěděl čelavě. Pusty, kde bude slunce, pusty, kde bude nebe, pusty, kde bude tma, pusty, kde Takže vy patříte k takovým těm asi hlavním organizátorům. Vy jste byla u počátku této myšlenky? Já určitě ne, určitě Marcel a určitě Jiří Vaňáček, který sedí vevnitř, ale zúčastňuju se a pomáhám jim, určitě. Jaká role dneska je vaše? Dneska Blažena Škopková. Jak se v té roli cítíte zatím? Dobrý, v pohodě. Dovedete si představit, že byste i hrála vy sama v takovém filmu? No to asi ne. Co říkáte na to, že přišlo tolik lidí? No, jako hodně lidí. Minulé nebylo, nádhera úplně. Vydejte, kdy vznikl nápad udělat takovouto akci? No, takovouto akci vznikl nápad tady v hospodě, vlastně u piva, už tam prdle, tady s místníma štamgastama. A tak jsme se domluvili, že prostě uděláme jako recesi. Už minulý rok byl první ročník, vlastně teď máme druhý. Vidíte, úspěch velikánský, dědina celá tím žije, je to úplně paráda. Tak letos to bude v nějakém jiném duchu než v loni. V loni jsem viděla záběry, nebyla jsem tady. No, v loni to bylo klasický 1. máj, za komunistů dá se žít nostalgie. Letos jsme to udělali ve stylu, protože v Sovětském svazu se to dá, v Rusku momentálně se to tak nějak tam trošku mele, tak jsme to udělali ve stylu slunce seno. Lidi to pojali od slunce seno jahody, pár facek až po erotiku. Dívala jsem se, že tam máte mnoho různých jako převleků, i postel klasickou ze slunce seno. To jsou vaši kamarádi všechno, nebo příznivci? To jsou všechno lidi, kteří navštěvují tady to pohostinství a každý na vlastní náklady vlastně tady ty jak obleky, tak ty postele, já nevím, motorky tady máme starý, prostě každý si to renovuje, spravuje, nachystá si to každý sám. Jaká je vaše role dnes? Dnes já jsem za Otíka, za pana faráře. Bojovníci za svobodu, zástupci revoluční gard, partizáni, milicionáři. A chyba. Vážení přátelé, promiňte mi, toto je špatný proslov. Včera jsem pomáhal koncipovat a dokončit průmájový projev svému kamarádovi ze Svobodné socialistické republiky Kuba, nějakému Castrovi. Možná někteří znáte, a oba projevy se mi zamíchali, přijměte mou omluvu. Tady mám správný projev. Vážení soudruzi a soudružky, dělníci, malí a střední rolníci, zástupci Sokola a také německé sportovní organizace Orel, bratři legionáři, bratři a sestry v Kristu a v neposlední řadě chci pozdravit i zástupce pracující inteligence spočívající v Pipušce u Sklenic. A ptáte se mě, a co děti? Otevřeně říkám, že se nebojíme převzít díl odpovědností za jejich splození a možná i výchovu. Teď něco řeknu, ale ne do protokolu. Nač máme rodinu, nač máme školu, aby nás učili, že svět sám lumpy trestá a že život trestá za nepravostí. Takže děti vypuste do přírody, sobě i škole ulečíte práci, život je sám potrestá a my už nemusíme. Ovšem za budoucí vývoj společnosti odmítám nést odpovědnost. Přeji vám, vážení spoluobčané, příjemné prožití dnešního svátku práce, přeji vám pevné zdraví i životní optimismus. Ať žije 1. máj! Teď si zaspíváme.